dnešním videu uvidíš opravdu obří experiment, protože pro dnešní video jsme si půjčili těžký válec a rozhodli jsme se s ním slizovat několik zajímavých věcí. Takže jestli tě zajímá, jak to dopadlo, tak se posaď, dej si něco k pití a dívej se až do konce. Čau, já jsem Nufizy a vítám vás se svýho dalšího videa. Lidi, v dnešním videu jsme si pro vás připravili další experiment. V dnešním experimentu budeme přejíždět všemožné věci úplně obřím válcem. Takže jsem řekl klukům a jsem opravdu zvědavý, co si na dnešek vynesli. Uvidíme, rozhodně sledujte až do konce. Každopádně, pokud se vám takovýhle videa líbí, tak rozhodně běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru a hned vedle na tlačítko zvonečku, ať už žádný další takovýhle videa nepřijdete. A pokud náhodou skláníte to nejstylovější oblečení, tak rozhodně ještě běžte do popisku na stránku fizyshop.cz a rozhodně objednávejte. Tak jo, já to nebudu okecávat a myslím si, že celý experiment může začít. Tak jo lidi, už jsem připravený ve válci a tadyhle se to startuje, tady jezdíte jenom dopředu a dozadu, je to celkem jednoduchý. A jelikož je tady docela zima, tak jsem si vzal tuhle tu stylovou čepici, která je na fizyshop.cz. Na zimu je fakt dobrá a stylová. No a myslím teda? Si, že můžeme jít rovnou na první věc. No, ty připravuje Domča, tak jsem zvědavý, co si sebou vzal. Tak lidi, Víťa už tam sedí a já jsem si jako první věc pro Víťu připravil tady ten ananas. Tak, já už toho tam dávám. No teda, kolik jich máš, Domčo? Celkem 3. Takže Víťo, doufám, že to rozjedeš. Aspoň no. Bude sranda, takže můžeš nastartovat. Tak jo, pojď na to, Víťo. Tak jo. Tak, no, dobrý, Víťo. Můžeme jet. Tak pojď. No teda. Ještě rozpátej. Taková placka. No teda, tak to nevím. Tohle už asi k jídlu není, Domčo. Nedal bych si. Tak připravte mi další věc, ne, kluci. Víťo, jdi pryč, teď řídím já. Ne, mě to fakt baví. Já si to si taky vyzkouším. No dobře, no. Ale pak se prohodíme zase. Jo, přesně tak. Jo. Tak jo, jde tam Domča. Tak. Tak, no teda. Jo, co tady je všechno je, to je tlačítek. No taky koukám. No co je tohle? Jo. Ou, toto droubí. No. Tak mi tam připravte věc nějakou. Tak jo, uvidíme, co si přichystal Víťa. Tak jo, pro Domču tady mám připravený tyhle ty tři kuličky. No teda, ty jsou fakt hezký. Jak je rozjede. No? To? Máš je tam připravený, Domčo, a můžeš jet. No, tak to jsem zvědavej, jo? Uvidíme, jestli prasknou, anebo to vydrží. Podle mě prasknou. Dobrý. A jeď. Mám? Tři, jo. Dva, jedna, pomaličku. No a kluci, vůbec jsem nevěděl, co tam je. Taková chlupatá koule? No Víťo, pojď si se mnou zahrát aspoň fotbal. Tak jo, ale oh. Teď už to moc nejde, je to docela placka. No, to jo teda. Fuj, yeah. No ty teda. Ty už pinil, Domčo. Fuj. No, kluci, víte co? Asi je na zadě, abych šel řídit já. Tak mi sem něco připravte. Tak jo. No Fizi, jdeme ti tam dát tenhle ten skateboard, ale ještě než ho tam dáme, tak si s ním zkusím vyskočit. Jo, no, moc mi to nejde, ale jdem ti ho dát pod válec. No dobrá, tak pojďte, já jdu startovat. Tak Fizi, seš ready? Ano, jsem ready, Domčo. Tak je. Tak jo, odpršťu a jedu. No teda kluci, tak ten skateboard si myslím, že teď už fakt jezdit nebude. No, já zkusím skočit. To asi nebude jezdit. No, ještě bych se moc zlomil. No teda, tak to je fakt hustý, no, ale víme, že skateboard tak silnej není. No to teda ne. Tak jo, jdeme na další věc a jdeš řídit ty, Víťo. Jo! Tak lidi, připravili jsme si pro Víťu další věc a je tady fakt hodně křupek. Takže Víťo, můžeš nastartovat a rozjet to. No teda, to jsem zvědavý, jak tohle dopadne. Tak startuju a jdeme to rozpálit. Tak oh. Pojď, Víťo. Oh. No teda? Ještě zacouvat? No, pojď.
Kluci, tak tohle je fakt placka. No teda, no, já si myslím, že jsme to dostatečně slisovali. Domčo, nechceš ochutnat? No, to nevím, ale no, já nevím, jak by se to dalo jíst. No, nějaký sobytlíků by možná mohly být dobrý, ale z toho docela prášek. No, ale lidi, říkám si, že ve výsledku, kdyby se opravdu vždycky odstranil vzduch z těch pytlíků, tak takový množství těch krupek ve skutečnosti není. Jako to vypadá. Asi jo, no. Tak jo, lidi, jako další věc, tady máme tenhle ten meloun. No teda... Víťo, co jsi to vyvedl? No, asi budu muset použít nějakou jinou věc, já už druhej nemám, bohužel. No teda, no tak to jsem zvědavý, co vymyslíme na domču. No, to jsem fakt pokazil. Tak jo, lidi, jako další věc, tady máme tyhle ty gumový bombony, jeden si rovnou dám. No teda, Víťo, to bys neměl rovný. Jíst, měl bys se tam rovnou vložit. Víťo, dej mi taky. No, co? Hodím Dončovi tuhle tu krysu, na, děkuju. Tak, no, to tam, dobrý. Tak, vlož to rozjet. No, je to fakt škoda, ale uvidíme, co se s tím stane. Takže, Domčo, můžeš jít na to. Mňam, mňam, mňam. Kluci, já to nechci rozjet, já si chci ty bombony sníst. Bohužel, Domčo, ale uvidíme, jak to dopadne. Ach jo. No, v pohodě, tak si je můžeš dojít. Ach jo, tak jedem. Teda, ale kde je to poslední balení? Lidi, Domča měl fakt štěstí, rozjel jenom dva balíčky a jeden mu zbyl, tak no se ho může asi vzít domů. No Domčo, ty máš fakt štěstí. Tady máš. Tak čau. Ahoj, tak jo, na zadu jdu já. Asi jsme na to zůstali sami. Tak Fizi, jako poslední jsme se tady připravili pro tebe. Tohle obří množství Coca-Coly. Takže já si myslím, že můžeš nastartovat a uvidíme tu skvělou reakci. Tak jo lidi, jak se můžete podívat, tak jsem tady a myslím si, že můžeme vyrazit. Je tohleto teda fakt škoda, ale uvidíme, co to udělá. A každopádně, pokud se vám takovýhle experimenty líbí, tak rozhodně běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku. A pojďme tady dát takových 50 000 pro další takovýhle experiment. Tak jo, já si myslím, že kluci s těma lajkama souhlasí. Tak já jdu nastartovat a vyrážíme. Steve and Dave use eToro to invest in the financial markets. Steve does research on global... Oh, lidi, tak tohle vypadá fakt zajímavě. Když se tak na to podíváte, tak všechny ty plechovky jsou úplně slisovaný. Tak to vypadá, že jsme přišli o veškerou kolu. Fizi? To není pravda, ještě jednu jsem tu našel, takže si ji dopiju. Aha, no teda, tak pro mě už tu asi žádná nezbyla. No, já ti dám napít, ale už to asi vypadá, že jsme na konci videa. Takže můžete jít dolů, kliknout na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečko, ať o žádný takovýhle videa nepřicházíte. A jestli byste chtěli nějaký vánoční merch a tyhle ty čepičky, tak běžte dolů na stránku fizishop.cz, jsou tam fakt stylový vánoční věci. A já se s váma loučím, takže čau! Ahoj! Ještě nevíš, co si psát k Vánocům? Zkus kouknout na stránku fizishop.cz a napiš Žižkovi o ten nejsilovější merch. A hned potom nezapomeň kliknout na tlačítko odběru a hned vedle na tlačítko zvonečku, ať se vidíme třeba hned zítra. Měj se hezky, čau!